Tak co tady máme teďka? Teď tady máme hovězí maso, zase obvykle. Vyzkouším to. Tyjo, to je líce, úplně se dílí se to. Chodná otázka, potkaní noha. Potkaní noha? Potkaní noha, lidi. Potkaní noha? A jak chutná potkaní noha? Já nevím. Kolik z 10 hodnotíš za potkaní noha? To tak z 8, to není z moc. Ne. To byl zelí. Zelí. Tak asi jdeme na suši, ne, teďka? Takže ochutnáme suši. Co tam všechno je? Je to strouhance. Máme tady, zvednu to takhle, máme tady losos, okurku a kraba. Vypadá to nějak tady tak, už je to namočený ve sojové omáčce. Tak to ochutnáme a zhodnotíme to. Je to výborný, fakt. Kolik z 10? To si nejlepší suši, co jsem teď jedla. Kolik z 10 dáváme? Tak 11 z 10, fakt to výborně, losos, čerstvý, všechno dobrý. Máme tady kuřecí maso, fazolky, cibulka. Ochutnáme to. Takže máme tady fazolky, cibulka a to kuřecí maso. Takže já ho vyzkouším a řeknu. Docela dobrý, dávám 8. Tady na tohle se dávám 8. Nevadí. Nevadí. Tak co máš? Co to máš za kuličku? Tady mám kouli. Nevím, co to je, ale vypadá to chutně. Vypadá to chutně, vypadá to mega dobře. To já jsem kouli. Tam jsi nějaký sezamový semínk? Sezamový semínka je to takový jakýsi lepený těsto sladký, chutná tak po medu, ale já to těžko rozeberu. Tak je dobrý. To nejde na krájet lidi, to tak nejde. Já to nedám prostě, to nejde krájet. Joj, co to je? Ty čokoláda, mrmáda. Je to úplně speciálka. Vy to vidíte kompletně celý a já tak to ochutnám. Tak ochutnej, si půlku. Co to říkáš? Sladký, to vynikající, vynikající. Dávám 10. Tak mi tam hlavně nech. Tak nám ukáž, co to máma. Tak. Co tam všechno máš? Zde se nachází. Hovězí maso, například, napíchneme ho. Ochutnejme to. Nejde. Tak, ukážu vám teďka hůlkama, jak se to jí správně. Maso je výborný, omáčka fakt chuťově výborná. Jo, fazolka, cibulka. Fazolka. Tak je výborný, upřímně, kdybych tomu měla rýži a byla by to velká porce, tak si velmi pochutnám. Co to je ruka tam? To je moje. To je moje. Takže máme tady řasu. Já si tam ještě občas dávám sojovku, protože to občas chuťově fakt lepší. Takže na řasu kapejte sojovku. Je to fakt dobrý. Je to fakt dobrý. Zamícháme to, i když nemusíte to tam dávat. Je to dobré i bez toho. Takže nabereme si hromadu. Ochutnáme a uvidíme. Uvidíme, co to udělá. Je to dobrý. Rasa je vždycky dobrá. Na tom není, co by bylo nic špatného ani nedobrýho. Je dobrá. Profiku, co to tam máš? Ty těch chvícha, dívejte se, na to tam je ta děka, aby se to mohli vidličko udělat. Jako je to super. Je to super. No. Mám tam hovězí maso, fazolky. Fazolky, cibulka, mrkvička. A nás zajímá hlavně to hovězí maso. Jsou to velký kousky. Pokud nám to. A uvidíme, co to udělá. No, tak co hodnotíš? Kladně? Or záporně? Dávám 10 z 10, je to vynikající. Je to výborné. Takže je to výborné. Tak, co tak to dá? Tak papi, ještě máš tady půlku.